z těch domů, ale já jsem si zapomněla. Takže, teď jsem si to zapnul. Takže, doufám, že vám to nevadí. Budou 2 páty a bude to, myslím, že nenatočený. Já vím, dávám pozor. To je v pohodě. Není. Mám to natáhnout. Dobrý, já jsem to natáhnul. Ahoj. To mám docela špatný den. Ale dostal jsem 1 jedničku. Druhá věc tedy je, že to srovnávání, o kterém jsme mluvili ohledně věcí, tak u zážitku tak není tak silný, protože z jednoduchého... Tati, já jsem dostal 1 potrženou. Ty z Němčiny. Vždyť já jsem s chlapci postavil ty nejkrásnější silnice. Jsem myslel, že to dostaneme až zítra. To by přece srdce nedalo, abys pro mě nenašel nějakou práci. Víš, byl bych ti hrozně vděčný a vlastně se mi zdá, že některé ty tvoje cesty ze zlata by potřebovaly opravit. A s chlapci bychom to hrozně rádi udělali. Víš, jak to myslím? Víš,
hit Radio Dragon a teď už jedna velmi zajímavá statistika, která se dopídila toho, že české ženy častěji myslí na jídlo, než právě na sex. 80% dam prý na milování pomyslí aspoň 10krát za den, daleko častěji ale myslí právě na to, co by snědli. To jim má naskočit v hlavě dokonce až 22krát za jeden jediný den, to ještě jednou zdůrazňuji. Nakonec možná ještě štěstí, že se neptali nás chlapů. Ideální je to podle mýho propojit, obojí dohromady, dejte jí tabulku čokolády a bude určitě obojí. Představ si, že mi šéf dal z ničeho nic prémie, že je prý rád, že pro něj pracuju. Hustý, mně se zdala účet 3 jedničky z matiky, bez zkoušení. Je prý ráda, že chodím do školy. A my jsme rádi, že jezdíte k nám na Shellku. Proto vám teď za každé natankování nad 30 litrů dáme 2x víc Shell Club Smart bodů. Vítejte u Shellu. Poslední výzva pro pasažéry cestující na Srí Lanku, Jamajku, do Indie a Číny. Dostavte se prosím k odletové bráně. Neváhejte a vyrazte na exotickou dovolenou se značkou Tento. Kupte si toaletní papír Tento Elegance, uschovejte si účtenku, popište nám svoji představu ideálního výletu a vyhrajte exotickou dovolenou snů nebo krásný elegantní šperk. Soutěž trvá do 12. června. Více informací najdete na www.tento.eu. Novák, prosím. Dobrý den, vy prodáváte váš byt, jo? My jsme největší, nejrychlejší realitní kancelář. Prodáme všechno a všude, jo. A teď se podržte. Normálně si za to berou 60 000 provizi, ale že jste to vy, tak to uděláme za 50 000. Co na to říkáte? Že to jde i bez vás. Bez realitky. Baví vás platit provize realitním kancelářím? Ne? Tak to zkuste bez realitky CZ a může vás to stát jen 99 korun. Bez realitky CZ. Hit Radio Dragon. A teď už hit za hitem. Hit Radio Dragon. Tak jsem vděčnej za tu šanci, že přijde o životě ráj, kde ty suchou deku dej a snad tam budou pěkný stromy a čistý záchody, to mám rád. A když nic není, tak co to změní? Já se obávám, že nic, všechno má svůj víc, ale tu šanci, tu si prostě nedám vzít. Pěkná žlubka, stříbrný čtverečky, v hlavě mi zvonějí malinkatý zvonečky. Uprostřed čtvrtky mám zlatou vodu a zjímám po životu. Je to dobrý, ještě dejchám, života se neostejchám. No se zvolna chvílí kránu, jestli pak se odsaď ještě dostanu. Tak jsem vděčnej za tu šanci, že přijde o životě ráj, kde ti suchou deku daj a snad tam budou pěkný stromy a čistý záchody, to mám rád. A když nic není, tak co to změní? Já se obávám, že nic, všechno má svůj release. Já tu šanci, tu si prostě nedám vzít. Chcete anděl, anebo saniták, nebo hasič, ať je to tak nebo tak. Hasič, anděl, saniták nebo čert. Hlavně, že to nechtím třeba finančák. A tak teda dnu, je mi zima. A maličkosti už mě nezajímaj. Smrdí tu benzín, ale nezoufám. Neboť dokud dejchám, pořád doufám. Tak jsem vděčný za tu šanci, že přijde o životě ráj, kde ti suchou deku dej a snad tam budou
nejspí stromy, a v těch svých záchodech to mám rád, tak vychytěný, tak jak to zimí, já si to dávám. Takže už jsme přijeli. Tak. Ženeme domov. A můžeme se rozloučit. Tady mám takový sek. Jo. Ještě já to mám jenom tady to a pak jenom tohle a zbytek. Jo. Obuvací boty, tady máme takové místo na boty. Tady máme takové učení. Krásně. Tak něco. Nikoho to určitě 100% nebude nikoho zajímat. Kdyby někoho, jo? No, tak jsem se spletl. Nemůžete napsat, že jsem se spletl. No, takže to si obuji boty. První. A druhý. Tak. To by mohlo být všechno. Já jdu teď natočit nebo vyrenderovat video a pak ho dám natočit. Nebo prostě pak ho vydám. Takže zatím čau.